Vypadni z toho auta! Běží za vámi, běží za vámi. Já jsem pukle v tom kameni, já se jako nemůžu vůbec nic udělat. Zukale, vypadni z toho auta, ty idiote. Já tě rozsekám, ty píčo vyjebaná. Sakina, jako, proč zas nekryl, kurva? Tyva, ještě dřív, než jste vůbec na tu zastranou horu dojeli, tak říkám, píčo, tam bugli v kameni. Ne, to už jsem byli znamená, na tý... Už no, tak ale já nemůžu za to jako, že nabouráte do stromu, vole, když jdete já, do cesty. Já jsem jel rovně, kurva, rovně, a začal po nás střílet a píchl mi přední jedno kolo. Jo, ale než do vás začal střílet, zase na vás koukám, že v tom kameni byl a zase mohl rozhlížet, ale nemohl jsem se jako otáčet, já. Tak jsem se koukal, vy jste narvali do stromu a on si v pohodě zastavil před vámi, vystoupil a začal vás střílet, když jste byli ve stromu. No a pak ne, jste, ne, že... tu jsem ještě ujel, aspoň tak 100 metrů dolů. No, pak vy jste jeli ještě dolů a on furt střílel. No. A pak, pak už jsem vás neviděl, že se nemohl otočit, protože jsem byl buglej v debilní skale. No, já ti řeknu, co se stalo. Stáli jsme na místě. A já ne, já už jsem já vás jsem byl neviděl. Přímo dveřma k němu a ten kokot Zukal nebyl schopný zmáčknout open door a vystoupit. Vyjebaný čurák, vole. A já kvůli němu skapu, vole. Za to můžu vysrat, vole. Debil zasranej. Víš co? Koupíš si mi krák, nebo s náma nebudeš hrát prostě. Jo? Jakmile nemluvíš na TS-ku, nehraješ prostě. Tečka, vole. Jako já tady nebudu řešit, že ty debile mi tady píšeš uprostřed akce, vole. Vyjebanče skurvenej. No, prosím, dík, vole, odbogný, dík, píčo, jedna skurvená. Co jsi měl dělat? Umíš česky? Já jsem si to asi pětkrát řekl, vole. Měl jsi vystoupit. Já si nebudu nic číst, vole. Nebudu schazovat hru a něco si číst uprostřed akce, píčo. Ale to mě vůbec nezajímá. Já jsem byl na zemi, ty kreténe. Na zemi to byla desynchronizace. Víš, co to znamená? To znamená, že kdyby si otevřel dveře a vystoupil, hodilo by tě to tam, kde jsem já. Kurva. Tupče. Jasně. A ty žiješ, Zukale? Ne, no, taky chcípnu. A víš proč? Já mu to klidně řeknu, jestli ho to zajímá. Protože jsme stáli na místě a já jsem nemohl vystoupit, protože bych vystupoval přímo do rány tomu borcovi. A Zukal jenom sedí vedle mě jak kunda a dostane to hned po mně, co já. Jo, jenom podotýkám, byli jsme uprostřed silnice a nemohl jsem dát plyn, přestože jsem zapnul i vypnul motor, vole. Zapnul, vypnul motor, ha? Nemůžu se jít dopředu. Byl jsem na silnici, vole. Jako potom druhý, jo? Borci, co za další? Náš jediný cover, kvůli kterým jsme tam jak blbečci jeli, je v kameni, vole. A řekne nám to ve chvíli, kdy už stojím před tou skurvenou základnou, vole. Co to můžu vysrat, vole? Štyrauk, vole. Štyrauk. Co tam bylo dál, vole? MP5 s tlumičem, CR s tlumičem, sekera, full TETS, KO. Ne, prostě, nebudu hrát se Zukalem do té chvíle, než bude mluvit. Jak nemluví, tak si prostě nehraju, vole. Jako, já tady, píčo, jedu, jezdím s autem a furt jen slyším píp, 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 píp. Ty zprávy jsou poloviční, vole, protože to tam zobrazí jen prvních pět slov, jako. A já si tam mám, kurva, jako vybírat, vole, co jako platí, vole, ne asi.